To je hodnota loňského českého rekordu z hlavní sezony Michala Wallnera z Baku. Ale tak vysoko ještě nikdo z českých tyčkařů neskočil. No, ale český rekord se nebude útočit na mužské 15 stovce, i když tedy na začátku je tam pořádná strkanice, jak by taky ne. Na startu bylo přihlášeno 17 běžců. Nakonec tedy Michal Šmahel a Adam Zenkl se neprezentovali, ale i tak zůstala 15 závodníků. Ale rychle by se to mělo rozbít a už se to také stalo, protože Patrik Sasínek rozebíhá tempo pro svého bratra Filipa Sasínka. Filip Sasínek ještě stále chce útočit i na ten limit toho halové mistrovství světa. Filip Sasínek, který letos zaběhl skvělou míli za 4.00.07, nejrychleji v české historii. Český rekord na 15 stovku drží halový mistr Evropy Jakub Holuša. Tím časem 37.68, ale Jakub Holuše, jak už bylo řečeno, vynechal tenhle halový šampionát, protože v Glasgow měl kolizi a raději dává přednost tomu, aby se uzdravil a připravil tam. Ta strkanice nakonec měla svoji oběť. Sušický Pavel Štěpaník tam teď je v péči zdravotníků a je eskortován z toho cílového prostoru a snad to nebude nic vážného. Tady je právě Sušický Mílas. No ale vepředu už Filip Sasínek. Jeho bratr udělal takového tempaře, rozběhl mu závod a Filip Sasínek teď bojuje. Ten čas je opravdu velmi přísný, 3.39.50. Nízký běžec je připraven s ním bojovat. Za ním se tam stále drží také spíše krosař Petr Wittner, 26-letý běžec z Nového Města na Moravě. Filip Sasínek, post 3.41.37, to byl jeho nový osobní rekord, který si zaběhl právě v této hale, právě na tomhle oválu. Takže už si vyzkoušel, jaké to je běžet tady v té ostravské nové hale, která je nádherná a musím říct, že skutečně česká atletika dostala krásný dárek. A doufejme, že nikoliv poslední, protože už jsou další plány na nové hale. Myslím, že třeba Brno by si zasloužilo také nějaký podobný atletický stánek. Filip Sasínek teď už navyšuje svůj náskok na Petra Wittnera, ale hlavně bojuje s časem. Až hluboko, daleko za nimi je zbytek startovního pole. Je opravdu obrovský odstup na třetí pozici. Ondřej Chour, závodník, který má velké zkušenosti s osmistovkou, ale Filip Sasínek si běží pro mistrovský titul. Poslední dvoustovka, teď jde ale hlavně o čas. A pro Filipa Sasínka teď velice těžký úkol. Ta poslední dvoustovka by musela být neskutečně rychlá. A mám obavu, že to bude hodně, hodně těsné. Filip Sasínek má před sebou posledních 80 metrů a bude to obrovský souboj s časomírou. Podaří se to pod 3.40. Filip Sasínek bojuje a snaží se ze všech sil, ale nebude to pod 3.40. Bude to 3.41.46. Tak vylepšený rekord českého halového šampionátu. 3.41.36. Překonán je ten čas Jana Krause z roku 1987. Vidíme ještě po opravě 3.41.45, takže pro Filipa Sasínka i vylepšení osobního, ne, není to vylepšení osobního rekordu, je to druhý nejrychlejší čas v jeho atletické kariéře. Je to nový rekord mistrovství republiky. Na druhém místě Petr Wittner. A třetím nakonec v tom souboji, který se ale odehrával daleko za dvojicí vepředu. Se Ondřej Chour. Ale přiznám se, že už jsem ten souboj o třetí místo úplně nesledoval a teď se objevují teprve čas.